Zdravíčko, já jsem Peklim a tahle hra se jmenuje Fortress Craft Reload. A co jsme to, klasická hláška, tak se neříká. Začnu tím, minule jsme tady rozběhli výrobu paliva, tady teď budu mít, jo, tady teď jdou pelety zase pro změnu. Všecko tu je a tady je taky všecko, takže všech 8 surovin zatím, tady je 8 pásů, kde se těch 8 surovin dá sledovat, jestli některá už není vyčerpaná. Takže všech 8 surovin jede. A pojďme vyrábět. Za prvé, konečně doufám jetpack. Jo, ještě potřebuju steel, 64 steelu. Steel jsem si asi odložil. Je tady, je 87. Takže jetpack, všecko mám, tady mám to palivo vyrobené právě v tom novém, minule zhotoveném. A máme jetpack, kterýž to si zase strčím do speciálních slotů. Jo, tady mimochodem je vidět teda, jo, sweet heater active, toxic filter active a pak je tu ještě radiation protection. Takže předpokládám, že buď bude existovat, nebo existuje ještě nějaká oblast, kde mě to zabije kvůli radiaci a na kterou bude možné si vyrobit zase nějakou ochranu. A mám jetpack a měl by mít dvě vlastnosti. Jo, by se měl zapínat. Jo, tady nahoře v taskbaru je vidět. A R-kem je hover. Ale když ho zapnu, aha, mezerník. Jo, a hover R-kem? Ne, to nedělá nic. Mezerníkem teda můžu nahoru. R-ko mi moc nehoveruje. A zajímá mě, nakolik je teda jetpack použitelný jako ochrana před pádem. Jo, nic mi to neudělalo, řekl bych. Ani takhle rovnou, když vyskočím sem, žere to energii. Jo, on žere energii, ne, počkat, dobrý. Je vidět, že když letím, tak žere energii drasticky. Aha, jo, on mi zpomaluje ten pád, protože když jsem padal, tak bylo vidět, že ta energie se spotřebovávala. A to je možná ten hover zapnutý. Ale nevím, není tu žádná indikace, já mačkám to R-ko. Bude mi teď to dělat. Dělá to pořád, zmačknu R-ko po druhé. A dělá to pořád. Ale teda tím pádem, jo, teďka nevyskočím. Takže jestli to chápu, jo, ani takhle ne, pojď. Takže jestli to chápu správně, já můžu padat a zavčasu zmáčknout to J a tím se zachránit? Jo, zdá se, že jo. Akorát je mám dost daleko, vidím, že si to ještě předefinuju, abych to měl někde po ruce, abych když padám do jeskyně, do které jsem se právě prokopal třeba, tak abych to mohl rychle zmáčknout, protože trvalé zmáčkové to asi mít nechci. A tady chci spravit tu kostku. Takže se ještě odpojím a předefinuju si to na jinou klávesu. Jetpack mám tedy předefinovaný. Otázka, jestli se stihnu naučit tu klávesu zažít si dřív, než dokončím hru. Snad jo. Ale to by mohlo zabránit teda smrtelným pádům při kopání jeskyní a tak. No, to by mohlo být fajn. Uvidíme. Jo, teď jsem z opačné strany. A další věc teda, kterou chci vyzkoumat, otázka, chci si udělat pastu, stavební pastu, měl by na to tady někde být pastátor, otázka je, jestli už jsem ho vůbec, ale myslím, že jsem ho vynalezl, ale kde on bude? On bude možná tady v těch stavebních věcech, jasně. A tady bude pravděpodobně podobný systém. Super Construction Paste Grinder tvrdí, že se staví z unknown materiálu a já si myslím, že tím neznámým materiálem je Construction Paste Grinder. Potřebuju na to Organic Detritus, což je nějaký matroš, který tu je různě, mám ho 1700, aniž bych ho speciálně kopal, během různých mých výkopových prací jsem ho prostě nashromáždil. Aniž bych si toho všímal, je to nějaký druh hlíny zkrátka. Takže si vycraftíme jeden a je to tak, jo, a ze dvou těch se udělá potom, se udělá oný. Takže já si udělám klidně dva a jenom si ukážeme, myslím si, jestli to funguje tak, jak si myslím.
Tady ho máme, když se on bude chtít možná energii, já ho tu plácnu rovnou někam třeba sem. A vypadá to, že možná ani energii nechce, nepíše nic, tak když ho dáme mimo energii schválně, jo, tak potřebuje hopry, to je klasika. Dáme mu hopr a tohleto do toho hopru se dá dát snow, soft resin, stony, deep stony, bedrocky, jo, a tak dále, v podstatě taková ta hlína obecná, takže věci, kterých mám tisíce. Když tam vrazíme třeba deep stone, stovku, tak ho zpracovává docela rychle a řekl bych, že z jednoho toho šutráku udělá jednu tady tu konstrukční pastu. Mimo jiné potřebuju na vyzkoumání 128 pasty na advanced room building, kdyby něco. Raketry, aha, tak biomasu, tak tu tam můžu vrazit, tu jsem ještě nevyzkoumal, tu mám pocit, že už jsem zkoumal, zajímavé, a na Frozen Factory potom expansion, to ještě mě asi nezajímá, to až zničím ty potvory, když tak. Tak to si můžu pustit, že jo, já už přece biomasy mám hromady, tady si jich vezmu prostě stovku. Ne, to je krystal, aha, blbost. Tak to byl předtím nějaký výzkum, právě teď už to tam nevrátím a bude mi to zavazet v inventáři. Ale můžu to udělat tak, že tady si vytáhnu kloky. Tu věc si vytáhnu někam sem a budu se ji tam snažit intenzivně vrazit. Jo, zbavil jsem se vší, dobré. Vlastně tady je biomasa, tak to jsem si spletl, tam byl právě jeden výzkum, který asi vyžadoval právě ten krystal, takže ten už jsem si udělal, ale biomasa, stovku biomasy, vrazí mi tady do nějaké volné bedny, třeba sem, jo, ups, pojď, jo, takhle, blbost, 99 biomasy a pustíme teda výzkum basic rocketry, pak tam dodám, průběžně tam budu dodávat, tak jo, tak to vyzkoumej, biomasu máš. Takže to máme tu pastu a dělá jednu z jedné, jsme říkali. Tady by teď mělo být 100 pasty. Jo, souhlasí. Dal jsem tam 100 té hlíny, jo, a udělalo to 100 pasty. A teď si vyrobím ten druhý pastátor. Ten je ovšem podmíněn, musíte mít ten Daper DLC. V podstatě kvůli tomu jsem si ten Daper DLC, pokud se týče užitečnosti a nejenom podpory toho vývojáře, tak kvůli tomu jsem si to pořídil, takže si vyrobíme Super Construction Paste Grinder a doufám, že ten taky nepotřebuje energii. Dáme ho sem, zase ano, hopry, jasně. Dostaneš hopr a do hopru dáme stejný matroš, to je tohle. A problém je, že on to nemá kam dávat ty výsledky, protože on dělá asi z jednoho 8, hádám, to ještě vyndám. Ještě si to teda, tím pádem jich tam dám tak 10, aby se to tam vůbec... A stiskem 0 při psaní té desítky jsem si vypnul nahrávání, protože mám na numerické klávesnici na 0 nastaveno start a stop nahrávání, což jsem zjistil až po ukončení celého dílu. Takže jsem zboural, co se zbourat dalo, vrátil jsem se do tohoto bodu, kde došlo k ukončení a chybě. A projdem si teda zbytek teďka už trošku zrychleně, protože už po druhé. Takže ano, opravdu Super Construction Paste Grinder dělá z 8, teda dělá 8 z jednoho čehokoliv, tady toho odpadového materiálu, dělá 8 pasty. A k čemu je pasta? Pasta je dobrá k tomu, že když mám tady v své vnitřní konstrukční menu, tady i tady je, proč mě tam nepustí, on to nemá nadepsané. Tady v té sekci, což jsou dekorační předměty, tak můžu vyrábět tady ty všelijaké, to jsou v podstatě dekorační kostky. Já jsem si vybral tady tu základní white canvas, ta stojí dvě ty pasty, vyrobí tu kostku, ona se pak dá barvit pomocí barev prostě. A mám ji tady a teďka budu stavět z nich, to jsou ony. A funguje to tak, já ji mám teď 11, takže když bychom dali, když je vypotřebuju, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tak, teď nemám žádnou, ale mám u sebe pastu,
32 pasty, takže když dám další, tak on mi tam dá a sebral mi dvě pasty a vyrobil mi tu kostku. Jo, takže průběžně umí autokraftit z té pasty tady ty dekorační kostky. No a výhodné je to v tom, že já teď můžu všechny tyhle kostky můžu vlastně zpracovat na pastu, mít tady, kolik to bude, jo, to budou desítky tisíc pasty, protože 8 pasty z jedné té kostky třeba, takže tady mám 8 tisíc kostek, takže 64 tisíc pasty, z toho bude, když to celé zpracuju. A uvolním si x slotů, možná 10 slotů a nahradím je jedním jediným slotem, ve kterém bude pasta. A tam mi bude automaticky kraftit tady tyhle ty bílé kostky například. Takže k tomu se to hodí. Plus ještě jsou tam i reinforce bloky třeba, které jsou odolné, pevné proti, že jimi neproleze tady ten úl. Když se rozšiřuje, dá se zabalit, zavřít do jednoho, jo, do jedné velké krychle a dělat z toho farmy právě a nutit ho, aby rostl jenom nějakým směrem a tak. Takže teď máme konstrukční pastu vymyšlenou. A dalším krokem bylo teda vyzkoušet si, výzkum jinak běží na biomasu, už jsem tam přidal další, už jede, jo, ještě asi dvakrát typuju, tam budu, vlastně já můžu víckrát, tady mám tři ty a tam můžu naházet rovnou, poho, ale už je tu, jo, posledních 10 rovna se dívám, dobře, takže ještě tady na dálku si tam dosáhnu do bedny biomasa 100, takže ještě hodíme biomasu třeba sem. To jsem chtěl vedle, no je tu, aha, tak počkat, tak jsem se díval, jo, oni si to vlastně rozprostírají klasicky, protože jsou tři vedle sebe, jo, tak tam je možná ještě víc, než jsem viděl, ale dobrý, vynalézá se. A já bych si teď zkusil teda tu turbínu konečně, no zkusil, já už jsem to viděl, takže nebudu hrát překvapeného, turbína. 36 kostek na ten základní turbínu, turbína je 3x4 pudorys a výška 3. Takže když uděláme raz, dva, tři, čtyři, jo, to bude podlaha a výška 3, takže takto. Ups, jo, já mám jetpack zaplý. Dobře. Hop. Turbína se ještě nesloží, tenhle multiblok ještě nezareagoval, protože právě potřebujeme ten generator intake. Pomocí něj si definuju, kde bude mít ta turbína čelo a kde bude mít zadní část. Zadní část je smrtící, když do ní vlezete, tam šlahají plameny, nebo je tam výfuk, tak vás to zabije. Ještě nevím přesně jak, to si zkusím schválně do toho skočit, to jsem neskusil v tom prvním běhu, takže teď bude příležitost. Takže já chci, aby čelo bylo tady. Takže tady se udělají 3x3, tady z těch druhých kostek, a teprve pak se ten multiblok blik, jo, a máme turbínu. Pěknou. Tak, k turbíně si dám, teď nevím, jestli jsem to tam vlastně říkal, asi ne, k turbíně si dám nový ty baterky, která se skládá 3x3, se musí postavit a vznikne baterie, do které se vejde 27 000 poweru, zkrátka. 3x3x3. Takže baterii jsem postavil, aby se dotýkala, wow, turbíny, jo, MK4 Power Storage, 270 000 kapacita. No a teď už je třeba jenom do turbíny vrazit nějaké palivo. Takže k ní dáme čestku, teda hopr. A do hopru dáme tady palivo, které ale nechci tam dávat ho velký hafec. Jedno palivo bylo málo, jak jsem zjistil, takže bych tam dal, řekněme, zkusíme tam dát 3. Doufám, že tentokrát si zase nevypnu nahrávání. Nahrávám, zatím pořád nahrávám, furt nahrávám, ještě nahrávám. Takže tam dáme 3 paliva. A turbína se rozbíhá. Z téhle strany to nic nedělá. Ukazuje to, jo, tady se nám nabíjí teda kostka a turbína ukazuje. Jo, otáčky se jí zvyšují. RPM, to jsou otáčky rotation per minutes. A s tím, jak se zvyšují otáčky, tak se zvyšuje i výroba energie, current power za sekundu, jo, 450, zvyšuje se, kolik to dělá energie. A zároveň tam vidíme úroveň paliva, 200% tam bylo asi, já jsem tam dával 2, ne, nebo 3, jo, takhle, on 2 paliva naraz si umí vysát evidentně, jo, vrátil mi zpátky prázdný kanistr, a to je těch 200%, co tam mizí.
a jak já chci vidět, předtím totiž se to nestihlo dostat na ty maximální otáčky. Z toho, co vidím, taky soudím, že leda, že by se neměnila spotřeba zároveň s tou, pokud je spotřeba paliva konstantní, tak má smysl ty turbíny udržovat neustále v plném výkonu, dát spad do nich palivo tak, aby nikdy nevychladly, protože zbytečně během toho rozjíždění jo, se neefektivně spotřebovává palivo, žere to palivo a přitom to nedělá hlavní plný výkon. Tady už to saje, ale tady nic a já se jdu schválně zabít. No, šlehá to dost daleko, otázka jak daleko a to bude asi okamžitá smrt, předpokládám. Můžu vlézt pod to? Ukazuje mi to někde zdraví, ukazuje. Jo, aha, jo. Jet turbine are dangerous. Takže takhle vás to zabije na docela slušnou vzdálenost. Jo, takže už to vidím. Maximální otáčky jsou tady 200 000 a produkuje to při nich 1822 energie za sekundu. Což může být docela problém z hlediska mého thread levelu, že jo. Ohromná produkce energie znamená, že jo, 4500 a 6000 už lítají bosové. Kdo ví, jestli teda to není moc, jestli nepřeletí, já se tu dobiju, abych se uzdravoval. Jak to vypadá? Takže ti, jo, už sežral 3 paliva, kolik tam ještě? Jo, už jenom 20%, dobrý, takže to brzo se vypne. Už, 4, 2, 1, hotovo. Tak. A vlezlo se tam, jo. Takže z těch 3 vyrobil nějakých 164 000 energie, z těch 3 paliv. Pěkné. A výsledkem jsou teda 3 prázdné kanistry, které zase můžu poslat do oběhu a znova plnit. Takže to se bude hodit později, to je pěkný zdroj energie a pěkná baterka. A pojďme ještě teda k mass storage. Protože na výrobu té kosmické zbraně, kterou to končí ten, řekněme, první část, tedy Orbital Energy Transmitter Component, potřebuji 1053 všech tady těch věcí. Refinet mám 3000, ten je v klidu, ale budu muset navyrábět těch experimental podů, každého 1053 kusů. Což zatím by fungovalo tak, že bych tady to měl puštěné v druhém okně, díval se na film a jednou za čas si vzpomněl a tady z bedny vytáhl 100 zatím vyrobených, tím to uvolnil a začalo by se vyrábět dalších 100. Což je pakárna, musel bych to 10krát zopakovat, než bych navybíral těch 1000. Takže já bych si raději postavil mass storage, do kterého se vejde těch 3000 těchto komponentů a 3000 komponentů a tím pádem nemusel to dělat na 10krát, ale nechám to prostě běžet a ono se mi to nafarmí. Já už jsem si tady teda udělal zatím jenom pro zlaté ty věci, jsem si tu udělal vývod nahoru na střechu a tady bude můj mass storage, kam to budu ukládat. Tyhle ty kostky jsou, píše to někde, mass storage crate se jmenujou. Mám jich tu 49, je to 7x7 a do jedné se vejde, ono to jde nastavovat, ale maximálně 150 itemů. Což by mělo hodit, 49x150 je jo, s rezervou ty 3000 itemů, které tu potřebuju uložit. OK. První věc. Píše mi to Staghate 6/6. Když na to ukážu a mačkám klasickou aktivační klávesu, tak můžu nastavovat tu velikost od 1 po 6. A zároveň se mění, tady teďka se mi tu vejde 7350 itemů celkem. Když to dám výšku 1, tak se tam vejde jenom 1225. Protože to je 49 beden krát 25 itemů. Jo, je tam ta výška 1. A s každou další výškou mi se na tu jednu kostku vejde dalších 25 itemů. Takže v ideálním případě 6x25 itemů, to je těch 150 na jednu kostku a 150x49 je teda 7350 by mělo být. Tak a už jsme viděli mass storage v nějakém minulém díle, takže úplné základy tam najdete. Takže mám tu teďka úložný systém a ten úložný systém potřebuje vstupní a výstupní porty, kterými se do něj ty věci vkládají a vytahují z něj. Takže já tady dám teďka vstupní port, snad, jestli jsem si ho někam nedal, to je tady ten stacking port. Udělal jsem si bulk mass storage stacking port, to je ten nejvyšší druh, který tu je. Když ho tu dám, tak do něj začnou jezdit ty zlaté
věci. Když na něj vidím, tak tam je lokální inventář, že už je v ní 10, 11 a tak dále. A lítá tu dron, který je ukládá do těch kostek. Ten dron vezme na jeden zátah, když se podíváme, myslím, že 25 těch kostek, teď má 15, protože jich tam víc nebylo, a vozí je sem. Celkem teda zvládne udělat 6 kostek vysoký sloupec. A bude tu vozit a vozit. Já si můžu, jelikož tam chci mít od každého toho výzkumné cívky zhruba 1000, tak já můžu říct, že tenhle port bude určený jenom pro ty zlaté a bude mít omezené množství. Takže tady si dáme vybrat item, choose item, choose, dáme tady, to bylo nějaký research něco. Takže když toto napíšu, tak to není research, ale experimental to bylo, jo. Cancel a znova. Takže XP, enter, jo, advanced experimental pody. A tady si můžu zvolit, je tam 55, je jich tam teďka 70 uložených, což souhlasí tady s tím, 80 ze 7350. A tady uvnitř toho taky vidím, že je to 70 z 0. Já tady můžu nastavit limit, momentálně limit 0, takže teď to vlastně nebude nic vozit, tady se to bude hromadit. V inventáři už je 24, 25, 26, jo, 27 těch věcí a ten dron nelítá, protože už je překročen povolený limit, limit je 0. A já jich tam chci povolit teda 1000, nebo 1100, protože to bylo 1000 něco. Takže 1100 a teďka dron jich popadl 25, to je jeho kapacita, on naraz uveze 25 těch itemů a vozí je dál. Až to bude mít výšku 6, tak začne dělat další sloupec a další. Až jich bude tam uvnitř, tady v té 49x49 sítí, jich bude 1100, tak ten dron nebo ten port to přestane přijímat. S tím souvisí tady další ta volba. Přijmej itemy, když je nad limitem, a tady tím toggle se to přepíná. Odmítej itemy, když je nad limitem. Jo, jenom dvě možnosti. Já budu chtít odmítej itemy, když je nad limit. A tohle mluví o tom vnitřním bufferu téhleté kostky samotné, toho vstupního portu. Teďka je lokální inventory 9. Jo, vejde se jich tam asi hodně, protože do toho základního portu se vejde, myslím, 50, jako do toho jeho vnitřního bufferu, ze kterého to pak ten dron rozváží a z vyšší levely mají čím dál vyšší ten vnitřní inventář. A já chci, aby prostě už do toho svého vnitřního inventáře pak je nepřijímal. Jakmile to bude plné, jakmile tam bude těch 1100, tak on vůbec nebude přijímat. Ta druhá varianta, přijmej, i když je ten limit překročen, znamená, že pak ty kostky nadále přijímá do sebe, sice je nemá kam vozit, takže nikam dál nevozí, ale aspoň si je nabufruje do toho svého vnitřního bufferu. Proč je to důležité? Je to důležité proto, že když tam například, nebo důležité, no jo, pak je to prostě rychlejší, máte to v bufferu a můžete to rychleji pak rozvážet. Myslím, že to, co teď řeknu, s tímhletím přímo nesouvisí, ale je to důležitá poznámka, že totiž může se stát, já tady můžu například taky nastavit, nedat tu nic a on pak přijímá všechno, co do něj jde. A nejde tu nastavit ani limit, protože není jasný limit, čeho by to měl být, když to bere všechno. A když to teda takhle nastavím, že tam nedám žádný předmět, tak bere všechno, co přichází po páse do něj. A dává to do těch kostek. Každá ta kostka umí stekovat pouze jeden typ itemu. Myslím si, že i do té výšky 6, že prostě na tuhle jednu kostku můžu dát 6x něco, co do ní dám. Například tady, když se teďka podíváme, tak tady je to... počkat, vyberu tu... Dá se vybrat vůbec... Jo, teď asi je vybraná ta... Nebo... nevím, jak to funguje. Jo, 131x Advanced Experimental Pod je tam zatím. Jo, uložený, vejde se jich tam 150, ale už došli. A tady zase já mám u sebe. Tak já tady ještě, protože jsem to rozbíjel a tím pádem všechny, co tam byly, se mi takhle nahromadili. Jo, jetpack zapnutý. Ej, málo. Tak, zapnu i světlo. A jetpack vypnu. Tak, takže do jedné té kostky se dá dát jenom jeden item, jeden typ itemu. Nemůžu se v ní kombinovat různé itemy. Takže škytavka. Když tu mám 49 kostek, tak se sem dá uložit maximálně 49 různých itemů. Každý by měl svoji kostku. No a teď si představte, že tam sypete různé itemy. A oni teda každý ten
typ itemů si zabere nějakou jednu svoji kostku. Řekněme, že tam sypete 49 různých itemů právě, tak každá kostka má svůj a teď se nějaká kostka tam uvnitř, to, ta uložný prostor funguje podle mě jako fronta. To znamená, co první vejde, to pak první ten robotek se snaží i vyvést. No a teď v tom bufferu vnitřní bude spousta různých nějakých itemů nasáčkovaných, jak přicházeli postupně ten a ten a ten. A teď ten první, který tam je v pořadí, který by se měl odvést, už má svoji kostku plnou. Už má výšku 6, už je tam 150 itemů uložených a všechny ostatní kostky už mají jiné itemy, takže nikde jinde už to dál nejde. A v takovém případě se to vlastně ucpe a přestože tam čekají ve frontě itemy, které mají třeba svoji kostku ještě ne úplně plnou a mohli by se odvést, tak už se neodvezou, zůstanou tam, protože ten robotek prostě nejdřív chce odvést to, co je tam jako první a to už má tu kostku plnou. Takže na to bacha. Další věc, další nevýhoda tohohle úložiště je ta, že je to relativně pomalé. Ten robotek to prostě musí vždycky zaletět sem a musí zaletět na cílové místo a tam to položit. Čím vyšší výšku nastavíte, teď máme tu výšku 6, tak tím výše ten robotek lítá. I když je to, všimněte si, tady je to nízké, on už dělá tu druhou kostku, tak přesto pokaždé teďka, jo, položil to a teďka vyletí nahoru až na těch 6, přestože by nemusel, protože nemusí nic tak vysokého oblétávat. A teď letí dolů si nabrat, tady je trošku jako blbě graficky. Jo, teď položil. Aha, tak možná nabírání nemusí, jak se dívám, teď to nabere rovnou asi, ale teď si nabere těch 25, ale s těmi 25 poletí nahoru a pak zase dolů a položí je tam. Takže čím větší kapacitu tomu nastavím, čím vyšší výšku těch steků povolím, tak tím dále, tím větší dráhu musí ten robotek urazit, ten dron, aby tam mohl něco odnést. Takže tím se to taky zpomaluje. No a teďka, jak se to z toho vytahuje? Tohle je vstupní port. Existuje výstupní port, ten mám taky, teď ho nemám, někde šel, jo, nebo ho nemám tady asi vůbec, že jo. Jo, tady ho mám, to mám ještě starý typ, tenhle je level 3. A ten se chová obdobně, do něj si nastavíte podobně takovýmhle metodou, si tam nastavíte item, který chcete vytahovat a on má svého zase drona, každý port má svého drona a ten bude lítat na kostku, kde to něco je, co jsem si tam nastavil a vozit mi to do toho portu a z toho portu na pás zase. No a já můžu třeba udělat, což by bylo fajn, kdyby to tak šlo a jde to, můžu udělat ten tvar, můžu udělat třeba dlouhý až někam daleko, úzký pás třeba jenom a na druhé straně. A tady tam budu dávat věci a na druhé straně ty věci budu vytahovat zase tím portem. Jenomže ten robotek z toho portu, který je tam někde daleko, bude muset lítat až sem a odsaď to brát a zase vozit tam na druhou stranu. Takže z velikostí toho úložiště se prodlužují ty časy, protože ty roboty musí lítat na delší vzdálenost jak při ukládání, tak při vytahování těch věcí. Čím vyšší level těch portů máte, tak tím větší kapacitu má ten robotek. Teďka to je ten nejvyšší level, tak ten robotek uveze 25 itemů naraz. Jinak je myslím 12 a při nižším levelu a ještě možná míň. Takže tím se to taky trošku zrychluje, že během té jedné cesty uveze více věcí, takže to je pak o něco rychlejší. No a samozřejmě dá se to zrychlovat ještě tím, že těch portů si dám víc. Můžu mít třeba 10 portů a ze všech 10 portů tahat stejný typ itemu, takže mi bude 10 různých robotků lítat pro ten item. Sice až z druhé strany budou lítat sem, ale bude jich 10, takže o to rychlejší to pak bude. A další nevýhoda je ta, že ten výstup je teda takový, že potřebuji výstupní port a k němu nějakou bednu, do které mi to bude dávat. Takže zase jsem omezen na to, že přijdu k bedně, ve které bude 100 itemů, z této vytáhnu a zase se mi tam teprve začnou sypat další itemy z toho portu. Nemám jak, když tady budu mít 1000 itemů v tom inventáři, v tom mass storage, tak já nemám jak někde kliknout a kliknout, že chci všech 1000 vytáhnout naraz a hotovo. Tak jak je to v emíčku třeba v Minecraftu. Dá se to částečně obejít tím, že když tu kostku rozbiju, tak z ní vypadne všechno, co v ní je. Takže můžu potom to celé rozmlátit a tu kostku dostanu zpátky a dostanu všechny ty kostky, které jsou uvnitř. Takže takhle jsem schopen rychle z toho dostat těch 1000 itemů teoreticky, ale je to relativně nepraktické to pořád rozbíjet a stavět zpátky. Takže to je můj mass storage. Já si tu dostavím ještě dva další porty pro ty další dva typy, které tu mají jít. Každému nastavím omezení na těch 1100. A až se mi to zaplní, tak tam budu mít dostatek všeho pro výrobu té kosmické zbraně, doufám.
Uf. Ještě je tu kostka, kterou jsem nevyrobil, na kterou teď nemám materiál, do příště materiál mít budu, která se jmenuje právě Mass Storage Controller, myslím, že. Tady je Mass Storage Controller. A tady je, že napájí Mass Storage ty IO porty, což jsou ty vstupní a výstupní porty. A myslím si, že díky tomu by se to dalo zrychlit, že když pak tam dám tu kostku a dám jí energii, tak ona zrychlí ten vstup i výstup nějakým způsobem, ještě nevím přesně jak. A nevím, jestli ta kostka napájí jenom jeden svůj port, nebo se dá položit k tomu celému objektu a bude, jo, napájet všechny ty porty, nebo jak to bude fungovat, no to uvidím, do příště si ji vyrobím a uvidíme potom, jak to s ní funguje. Takže to by bylo pro dnešek a příště už snad budeme stavět tu kosmickou věc zabíjecí. Takže mějte se.